Zdravím vás, kamarádi a kamarádky, u tohoto videa, kde bych vám chtěl představit zde minerální vodu Boriomy. Přiznám se, že tady mám takový menší tahák, protože prostě si to asi teďka jako fakt úplně všechno nezapamatuju. Každopádně je to opravdu léčivo a z toho, co jsem četl na internetu, tak to vypadá, že to fakt léčí i rakovinu. Je to tedy ještě jednou voda z Gruzie a je to z nějakého prastarého, pradávného hentai pramenu nebo něco takového, prostě úplně jakože léčivo. A pokud bych vám k tomu měl něco říci, a teda ještě jednou se omlouvám přes tahák, tak je to minerální voda, můžeme uhasit jak žízeň, tak pít jako prevenci a léčbu různých onemocnění. Boriomy má jedinečné terapeutické vlastnosti a teď, když máme zde napsáno, co léčí a při jakých obtížích se doporučuje pít, tak máme kardiovaskulární onemocnění, onemocnění zažívacího traktu, což jako je OK, poruchy látkové výměny, onemocnění ledvin, onemocnění jater, onemocnění močových cest, onemocnění dýchacího ústrojí, chronická, to ani nepřečtu, co to je, chronická gastritida, vředové choroby, žaludku, to je prostě... Teďka třeba přeskočí polovinu, to je nachlazení, bronchitida, kašel, posiluje imunitní systém, čistí tělo od toxinů, vyrovnává pH těla, posiluje zobní sklovinu, chrání před zubním kazem, prostě vylečí rakovinu, je to na játra, na žaludek, na žalud, úplně na všechno, prostě fakt je to normálně, dámy a pánové, zázrak. Napijete se a říkám vám, že normálně omládnete o 300 let minimálně, fakt. Tak či ona, já už teda tohle vlastně balení, co mi přišlo, tím samozřejmě chci i velice poděkovat. A já už se to teda jednou koštoval, ochutnával. A musím říct si, že opravdu je to jenom voda. Ano, minerální voda, OK, je tam spousta, když se podíváte na složení, nebo jak kdyby, co to všechno obsahuje, tak to ani nedokážu přečíst. Každopádně opravdu, když jsem ochutnával už několikrát a ochutnám znova tady před vámi, tak je to opravdu až tak moc prazvláštní. Tam prostě, já nevím, jak to říct, to je tak nějak by nasládli, ale tam opravdu cítíte, prostě rozhodně vám garantuji, že když si tohle koupíte, tak v životě, krom toho, že prostě to vyléčí všechny vaše nemoci, co máte a i co budete mít v budoucnu, takže něco podobného jste ještě nepili. Jo? Samozřejmě není to delikatesa, jako není tam cukr, není to sladky a podobně, ale opravdu je to velice zvláštní, prazvláštní pití. A tou chutí je to taky jako zvláštní. Každopádně, kamarádi a kamarádky, zdraví máme jenom jedno, však to znáte a tady tohle rozhodně můžu doporučit. Je to prostě dobrá věc a OK, pijeme vodu anebo prostě všelijaké věci, že ano, ale proč občas si prostě nedopřát něco, co nám dá i, nebo něco, co prostě i pro to zdraví, že ano. Takže opravdu neváhejte, zkuste si to koupit a budete zdraví jak řípa. Zatím se mějte, díky a ahoj, čau.